já jsem Monika Kořínková, autorka knížky Nejlepší dům na světě a dnes jsem na návštěvě v Roubence. Jsem moc ráda, Marku, že jsi mě pozval a že si o tom domě, který jsi postavil, můžeme popovídat. Ahoj. Ahoj, já tě vítám v našem nejlepším domě na světě. Děkuju. Já se tě na začátek zeptám. Ten nejlepší dům na světě je stavěný technologií, která není zrovna obvyklá. Těch roubených staveb v Česku není zase tolik. A to mě právě zaujalo. Jak jsi na to přišel, že si postavíš roubenku? No, musím říct, že jedním z hlavních důvodů byla zvědavost, jak vlastně takový barák se staví. A možná těch důvodů bylo víc, ale ta zvědavost a chuť vyzkoušet něco méně obvyklého byla asi nejdůležitější. Když jsme se o tom spolu povídali, tak ty si říkal, že vlastně tomu nahrál i ten fakt, že v rodině máte zkušeného tesaře. Máme v rodině tesaře a spoustu dalších šikovných řemeslníků a vlastně všichni tyhle lidi mezi sebou jako se znají a mají kontakty na další řemeslníky, takže nakonec nebyl ani velký problém vlastně sehnat lidi skoro na všechno a postavit to vlastně své pomocí. Ten základ toho roubeného domu nejdřív tesaři udělali na svém pozemku, si povídal. Tam ta stavba 2 roky zrála a pak teprve trámy rozebrali, popsali a převezli sem na hotové základy. Je to tak? Je to přesně tak, protože oni u sebe na place samozřejmě mají vybavení na to, aby s tím dřevem tam mohli pracovat, nemuseli by to všechno stěhovat sem, nemuseli by sem dojíždět. Je to přece jen dost daleko, tak si to tam připravili, postavili na nečisto, když to tak řeknu. A vlastně při tom rozebírání, kdy se ty trámy číslovaly, tak už jsme věděli, kde přesně povedou kabely, kde přesně povedou jaký rozvody, takže i se to mohlo připravit na další věci, jako třeba vrtání prostupů na elektrické rozvody a podobně. A vy, když jste zadávali tu stavbu domu těm tesařům, tak jste ji zadávali podle projektu, na kterým jste se sami podíleli. Nejednalo se o typový projekt. O typový projekt se rozhodně nejednalo. Zase architekt, který nám to celý vymyslel, tak je taky vlastně můj kamarád, spolužák ze základní školy, takže tam ta domluva s ním byla velice snadná. Vlastně jsme mu řekli naše takové základní požadavky, kterých nebylo až tak moc. Jenom jsme chtěli, aby to bylo obdélníkový půdorys, aby byla sedlová střecha. Řekli jsme si, jak ten dům má být orientovaný ke světovým stranám. Tesaři si řekli něco málo k tomu, jak si to představují oni, aby vůbec to technicky bylo proveditelné. A pak jsme řekli architektovi, ukaž, co umíš. Ukázal. Měl velkolepý plány, zajímavé nápady. Kromě dřeva do toho původního projektu zakomponoval takové věci jako sklo a litý beton. Tak jsme ho vrátili zpátky na zem a postupně jsme se dopracovali k výslednému projektu, který jsme použili pro stavební řízení. Vlastně zůstali jste u klasického obdélníkového půdorysu. Ta stavba je vizuálně poměrně střídmá. Zachovává takový, mně přijde, ty původní prvky těch roubených staveb, ale není poplatná té klasické architektuře, je svá a veskrze, když člověk se na ní zvenku podívá, tak je moderní. My jsme nechtěli, aby to byla nějaká kopie staré roubenky, protože nám bylo od začátku jasný, že by se to stejně nepovedlo udělat tak, aby to bylo autentický. Takže jsme se o to ani nějak jako nesnažili. Opravdu jsme chtěli moderní dům postavený tradičními technologiemi. A hlavně dřevěný. Vzpomeneš si, když jste s architektem ten dům vymýšleli, jak to probíhalo, ten proces? Nebo jakou dobu vám to zabralo? No, my jsme na to nějak jako výrazně nespěchali, protože jsme měli kde bydlet, takže jsme vlastně si prohlídli ten jeho původní návrh. Řekli jsme, no tak litý beton opravdu ne, tohle se nám líbí, tohle se nám trošku nelíbí, tohle bychom chtěli jinak, o něco větší koupelnu. A vlastně
po několika takových sezeních už ten dům byl v hrubých obrysech jakoby vymyšlený a pak už jsme ladili na detaily. Já jsem si všimla, že v tom vašem domě, kromě obytných místností, máte i hodně takového technického zázemí, který já považuji v těch rodinných domech za hodně důležitý, protože pak nevznikají na zahradách takový ty přístavby, chaloupky, kůlny na nářadí. A vy jste to nepodcenili v tom svém domě. No, nepodcenili je, máme vlastně jednu místnost, která je přístupná jenom ze zahrady, ale mohla by být větší, protože takovýhle prostor není nikdy dost. Mm-hmm. A technické místnosti tady v domě máte vyloženě technickou místnost, kde je akumulační nádrž. Akumulační nádrž, je tam pračka, vodovod a nějaký úložní prostory. Fajn. Když mluvíme o té akumulační nádrži, to je vlastně součástí nějakého topného systému, který tu máte. Jakým způsobem, jaké technologie máte v domě? No, původně to vytápění bylo navržený jinak, ale vlastně jsme se museli v průběhu stavby přizpůsobit podmínkám dotace, o kterou jsme žádali, takže jsme upustili od původně zamýšleného tepelného čerpadla a vlastně nechali jsme si navrhnout systém, který se stává z solárních panelů, akumulační nádrže. Ta akumulační nádrž se teda ohřívá od sluníčka. V ní je vnořena ještě jedna nádrž, kde se ohřívá užitková voda. Dá se to dohřívat elektricky, to ale moc nepoužíváme, protože v zimě, když nesvítí sluníčko, tak topíme v interiérovém kotli, který vlastně je vymyšlený tak, že většinu toho svého výkonu předá do té topné soustavy a do té akumulační nádrže. Já se ještě vrátím k té samotné stavbě. Ty jsi říkal, že jste dům dělali víceméně své pomocí a já vím, že ses na něm aktivně účastnil, že jsi ho skutečně stavěl vlastníma rukama. Je pravda, že jsem se podílel v podstatě skoro na všem, co se tady dělo. I když nejsem žádný řemeslník, vlastně rukama se neživím, ale v podstatě všecko, co se tady dělo, tak jsem u toho byl. Že vlastně můžeš doslova říct, že každý ten trám, co tady je, tak ti prošel rukama. Postavil si to. Ano. Co tě překvapilo na té stavbě? No, v průběhu stavby mě samozřejmě překvapilo spousta věcí, které jsme museli řešit za pochodu, takže jsme každou chvíli museli tady přestat a pokračovat někde jinde a vyřešit ten problém, který se objevil. A potom už u toho hotového domu nás to taky překvapuje. Každou chvíli tady se něco hejbe, tady něco sedá, tady něco vrže. Je to takový živý organismus. Tak to asi k té Rubence patří. Určitě. Nemám pocit, že by vám to vadilo. Vůbec ne, my jsme s tím počítali a vlastně jsme s tím smíření od začátku. My, když jsme se bavili o té stavbě, tak jsi říkal, když vznikla nějaká ta překvapení, řešili jste to za pochodu, tak já vím, že tady v té stěně je někde trám, který vlastně se měnil. No, je tam jeden, asi tenhle nebo ten nad tím, někde v horní části té stěny, tam jsme měli původně nachystaný trám, který se prohnul do oblouku, takže tam dát nešel. Teďka na něm sedíme na zahradě u ohniště a museli jsme vlastně tesařům rychlo zadat, aby vyrobili ještě jeden. Takže jeden z těch trámů je zhruba o 3 roky mladší než všechny ostatní. Takový Benjamínek. No. Možná právě díky tady těm detailům ten dům máte tak rádi a má takovýho svýho genialoci, když je to novostavba. Marku, chci se tě ještě zeptat, když byste ten dům stavili znova, udělal bys něco jinak? Jsou některé zásadní věci, které jste třeba podcenili? Něco, kde byste přidali, někde zase ubrali? Určitě bychom některé věci udělali jinak, ale nejsou to žádný podstatné věci. Nedá se říct, že by tady něco nějak zásadně vadilo provozu nebo nám to tady nějak jako znepříjemňovalo ten život. Spíš my jsme třeba
jinak volili umístění té technické místnosti, protože když pustím vodu do vany, tak chvilku trvá, než přiteče teplá voda, takže kdyby třeba koupelná, ta technická místnost byly blíž u sebe, tak by to bylo možná lepší, ale to jsou takový detaily, říkám, jsme s tím smířený, takže v zásadě ne. V zásadě byste neměnili. V zásadě bychom to asi nechali v hrubých obrysech tak, jak to je teď. A když byste znovu postavili byste zase roubenku, šel byste do toho znovu? To je těžká otázka. Na jednu stranu ano, protože už vím, co to obnáší a vím, na co si dát pozor, ale mluvil jsem o tom, že jsme tu konstrukci zvolili ze zvědavosti, tak možná, že by zvítězila zvědavost a rozhodl bych se postavit dům třeba slavnější nebo hliněný nebo nějaký, ale asi bych se nepouštěl do zděného domu, protože tam si myslím, že bych některé věci neuměl udělat. Takže ty už si ukojil svoji zvědavost, jak se staví roubenka a teď bys šel dál. Možná jo. Možná jo. Ale zatím to neplánuju, tak to jsou takové teoretické úvahy. Jsou nějaké zásadní věci, které bys poradil tomu, kdo zvažuje, že by si tu roubenou stavbu pořídil? Něco, co skutečně, na co se dá pozor, co je zásadní? Tak asi je potřeba počítat s tím, že opravdu ta konstrukce, pokud je teda stavěná ze syrového dříví, protože spousta roubenek se staví z dříví vysušeného, tohle je teda postavený ze syrového dřeva, takže tam se to chová úplně jinak. Takže dát si na to pozor, poučit řemeslníky, kteří tahají vodu do patra, že tam je potřeba udělat to tak, aby odpady ze záchoda, přívody vody, aby to bylo připravené na to, že to bude pracovat. Že počítat s určitýma vůlema všude. Počítat a radši přidat, protože třeba v některých místech mám pocit, že pokud to bude sedat ještě víc, tak může třeba nastat problém s odpadem z horního záchoda. A zatím to vypadá dobře, že to asi bude dobrý. Jo, takže počítat do určitý míry to nadimenzovat. Dá se to tak říct. To dřevo pracuje pořád. Jak to je v noci? To je taková otázka na tělo. Slyšíte, jak pracuje to dřevo? První rok tady strašilo. teďka už ty trámy jako praskají nebo se z nich ozývají takový lupavý zvuky jenom občas a málo, ale ten první půl rok tady opravdu strašilo. Jak to vypadalo? Nebo jak to znělo? Fakt jste se budili v noci? Ne, že bychom se nějak budili v noci, ale prostě tu a tam někde něco zapraskalo nebo zalupalo nebo zaskřípalo. A jednou se ozvala taková docela velká rána, tak jsme nevěděli, co se to přesně děje, ale jak se vlastně ten barák posouvá dolů kolem komína, tak komína tam povolil kousek hydrokartonu a udělala to ráno, která byla slyšet docela dost, ale nebylo to zase nic hroznýho. Takže ten, kdo se chystá stavět roubený dům, tak by se měl připravit na ta překvapení, ta ho určitě neminou. A na to, že to je živý organismus. Určitě. Ale to dřevo je obecně. Není to stálý. Ještě jsme se bavili o tom, že jste použili materiály, které jsou trvanlivý a na kterých jste nešetřili. Bavili jsme se třeba o oknech. Na těch jste určitě nešetřili. No my jsme zase úplně jako shodou okolností nám vlastně truhlář, který ty okna zajišťoval, tak nám poradil, ať si počkáme 2 měsíce, že přes zimu jsou slevy, že můžeme vlastně koupit trojitý okna téměř za cenu dvojitých mimo tu slevu, takže jsme si 2 měsíce počkali a je to hodně dobrá věc, myslím si, že to hodně pomáhá tomu, že tady v zimě zatopíme a to teplo neutíká. Je to znát. Vy ta okna v tom obývacím pokoji máte poměrně velká, francouzská a otočená na jih. Jak je to v zimě? No, to je jedna z věcí, kterou jsme chtěli, aby ten barák jako se nesnažil tvářit jako nějaká historická roubenka, takže jsme se nebránili tomu, když architekt přišel s francouzskými okny. V zimě, když je sluníčko nízko, tak posvítí do obýváku a je tady teplo. Nemusíte topit? Nebo... Ne, že bychom nemuseli topit, ale v takovým jako předjaří nebo na podzim to docela výrazně pomáhá. A jak je to s přehříváním té roubenky v létě? Tak když jsou velký vedra,
30-35 stupňů, jako teďka před 14 dny, tak tady je teplo, ale nedá se říct, že by to bylo nějak výrazně nepříjemný, co máme zkušenost, co jsme bydleli předtím v paneláku nějakou dobu, tak tam to samozřejmě bylo horší. Mm-hmm. A v prvním patře? No tam jsou střešní okna a těmi střešními okny to sluníčko jako svítí dost. Je tam možná o něco teplej než přízemí, i z toho důvodu, že nahoře jsou podlahy dřevěný, dole v přízemí je dlažba, která to ochladí, ale říkám, není to nějak jako zásadně jako nepříjemný, nebo že by se to nedalo vydržet a taky to není celý rok, je to jenom pár těch nejteplejších dní v roce. Ono výhodou těch dřevostavek a Roubenky, a to mi potvrdíš, je nesporně to, že to teplo neakumulují. Takže když pak přijde chladnější den po těch vedrech, tak ten dům jakoby rychle vychladne. Nehrozí to, jako je u cihlových staveb, že tam se to teplo naakumuluje a pak ještě ten dům dýchá další 5 dní třeba to teplo ven do té místnosti, když už je chladněji. Je to tak, protože já když přijdu do práce v létě, tak se mi stává, že tam 7 hodin ráno je 28 stupňů. Takže to se tady opravdu nestane. Tady přes noc vlastně ten dům vychladne a to je na tom příjemný.